Nejzajímavější kapitoly ze světových dějin každý večer na Spektru. Šílená ideologie, ze které vznikla politická strana. Kamarádi ďábla z 20. století. Opravdoví hrdinové krvavé doby. Vybudování trati smrti. Dějiny Spojených států očima Olivera Stouna. Nejzajímavější mise CIA. Lov na nejkrutější nacistické zabijáky. Živá učebnice dějepisu každý den ve 22 hodin na Spektru.